Čau, já jsem Šimon, toto je můj kámoš Tomáš a my vám chceme říct o naší expedici na nejvyšší horu Ameriky. Vzniklo to v podstatě tak, že jeden večer mě zavolal Šimon. Já jsem věděl, že on je v zahraničí. Všiml jsem si, že vylezl nejvyšší horu Ekvádoru, Chimborazo. Já jsem znal Toma z vysoké školy a víceméně si ho pamatuju jako dříče, sedával v první lavici, měl úplně jiný přístup ještě v té době než já. Z toho ohledu jsem věděl, že prostě nebude mít problém se nějakým způsobem dopřipravit na tu celou expedici. No a nicméně asi 14 dní potom mě zavolal. Zeptal se mě, Tome, co si myslíš o nejvyšší hoře Ameriky, Aconcagua. Je to nejvyšší hora taky mimo Himalaj, vyšší hora nikde na zeměkouli není. Já jsem říkal, Šimi, ale to už není jak les na Špilberk. Tam se umírá na denní bázi. No a on říkal, já jsem o tím tak přemýšlel, že mám za sebou tu 6000, jestli bys neměl takový zájem si to se mnou vylézt. Nenechal se vůbec přemlouvat, řekl, že do toho půjde. No a jelikož jsme věděli, že to bude finančně náročná akce, jsme si říkali, proč neoslovit nějaké firmy a nevyfundraizovat nějaké vybavení. Bez nich by to bylo tak extrémně náročné, že bychom asi na to mávili rukou. Nakonec jsme získali 5 sponzorů a zkusili jsme do toho jít. Jsme na letišti v Santiagu a už to začíná pěkně tím, že nám nedoletěli zavazadla. Jednak, ale napsal jsem jim adresu a měli by nám to prý doručit zítra kolem 12. hodiny. Došly batohy. Byla to výhoda, protože člověk se s tím musí táhat. Můžeme vyrazit na cestu. Máme naložené vládovy, jedeme do startovacího pointu Aconcagua, zítra nás budou čekovat REN 3. Puerto del Rica. Zjistili jsme, že tady není nikde žádný hostel. V nějaké garáži tady. Tom je z toho nadšený, jak... První den jsme dorazili teda s plnou polní k hranici parku. Čekli jsme se a plně energie jsme začali štrupat nahoru. Tady ten strašák je zatím zahalený v mrakoch, ale bude pryč, to bude pláž, je to nádhera. Po cestě jsme potkali jednoho kluka, který vypadal opravdu jako horolezec. No a říkal nám mimo jiné to, že tam uvízlo 6 lidí. A že to asi nevypadá dobře. Celá záchranná četa jela pro ně. A Borec říkal, že se to asi neobešlo bez nějakých asi následků. Že... Po tomhle nám nějakým takovým způsobem došlo, do čeho jsme se to dali. Došli jsme do tábora Confluencia. V Confluenci jsme strávili 2 noci. Akorát jsme se vrátili z výšlapu. Byli jsme dneska ve 4200. Je to tu na Maděru. Druhý den jsme se přesunuli do basecampu. My jsme docela utahaní a překvapeni z toho počasí, protože tam mělo být fakt kolem 0 a bylo tam minus 20. Vítr fouká, sněží, ty zase na sračky, teda letíme jenom jedna. Jeden člověk umřel, tam 4 zůstali, jako prostě vyčerpání. A druhý člověk měl černý nos, černý prst. To už trošičku na tu psychiku takový, jakože musíme si dávat bacha. Musíme prostě udělat všechno pro to, aby se nám nic nestalo. Dobré ráno. Počasí je takové. Takže dobré. A máme zhruba hodinu do odchodu. Šimek to očividně vůbec neřeší. Po tomto dní jsme teda zbalili zbytek věcí z basecampu, rozloučili jsme se s vodou, se záchodem a vyrazili na asi 4denní, 5denní Mordor. Tak, jsme na půli cesty do Kanady a bohužel Šimonovi se musel připnout další summit bed na vrch, protože mě se urvalo ucho. Došli jsme teda do toho kempu Kanada. Tam jsme si zbalili věci, které nepotřebujeme a šli do druhého výškového kempu s tím, že to tam zahrabeme a vrátíme se do toho nižšího kempu. Došli jsme do stanu. A my jsme zjistili, že jsme víceméně všechny plynové bomby vynesli do vyššího kempu. Takže my nemůžeme vařit, nemáme vodu, máme každý asi litr vody. A nemáme ani v čem dělat ty fazo. Ale do toho se ještě dá nějaký cukroví, nějaký sušenky a bude to bašta jako svině, takže jsme zase vyhráli. Ráno jsme vstali, zbalili věci a přesunuli se do druhého výškového tábora 5400 metrů. Už jsme byli teda celkem unavení, už na nás působila i výšková nemoc. Ono to musí bolet, jinak bych si to nezapamatoval. A nezasloužil. Jinak bych si to nezasloužil.
1960 metrů. Mám asi 7 hodin do odchodu na summit a bolí nás hlava. Už se nám nechce nic dělat. A zítra bude stávačka tak kolem druhé. Ne? Ve 2. 4 hodiny ráno a my bychom měli vyrazit za chvilku na summit. Fouká strašný větr, lidi se rozhodují, jestli půjdou nahoru nebo půjdou dolů a my uvidíme. My počkáme asi na východ slunce a na základě toho se rozhodneme, že? Půl 7 ráno jsme vykoukli ze stanu, foukal žádný větr A vyrazili jsme nahoru. Jsem překvapený, jaký jsme měli tempo. Byli jsme fakt docela rychlí. Přebíhali jsme spoustu expedic. Vylezli jsme nahoru. byli jsme teda hodně u těch svých limitů, jak prostě fyzických, tak psychických, ale zdolali jsme to, úspěšně jsme se s náma vrátili dole a to je, o čem to asi je. Vždycky to bude těžké, bude to doprovázet hodně strašně moc problémů, ale je to jenom o tom prostě jít dál a nenechat se prostě zastrašit těmi problémy a řešit je hlavně s nějakým pozitivním přístupem. To hodně pomáhá a proto jsme to vylezli.